Přiložit vlastní ruce k dílu bylo cílem dobrovolníků z Moravy a Slovenska, kteří mířili do kraje Nikolišu a Loupežníka, tedy do Koločavy a sousedních Vilšan v zacharpatské oblasti Ukrajiny. Právě tady objevili v roce 2006 domov pro mentálně a tělesně postižené děti a od té doby se snaží vylepšit jejich život. Je mezi nimi i velká skupina lidí z Kyjova. Vše ale začalo u Brňana Michala Zimela a Pavola Záremského z Kežmaroku. V roku 2006 jsme tu obchodně navštěvovali Ukrajinu s Michalom a náš místní kontakt Slava nás prevádzal Vilšanami, kde jsme si všimli vysokou budovu a opýtali jsme se, co to je. On nám vysvětlil, že jde o dětský ústav, takže v tej našej slabšej chvíľke jsme se rozhodli, že se tam pojedeme pozrieť a doneseme nějakých pár věcí, které by tým deťom pomohly. Teda donesli jsme pár medvedíkov a pár pasteliek a v momente, keď jsme vošli dovnútra, jsme zistili, že náš pôvodný zámer bol vtipný a hlavně nikomu asi nepomůže. A potom, čo jsme viděli, jaký je reálný stav vo Vilšanoch, tak to bol začiatok toho, že jsme se rozhodli, že budeme pomáhať. V domově totiž chyběly ty nejzákladnější věci. Netekla voda, nefungoval ani jeden záchod, často nebylo ani teplo. Dobře si to ještě pamatuje ředitel Kikina Bohdan Michajlovič, který sem nastoupil v roce 2009. Perší jich to pomohlo bylo dle nás, že oni nám zakoupili elektrostanci. První věc, kterou nám pomohli, bylo zakoupení elektrocentrály, aby v případě výpadku elektřiny děti nemrzly a fungovala kotelna. Postupně nám pomáhali s řešením těch nejpalčivějších problémů. Vyřešení těch samých bolučích pytání. Během několika let dobrovolníci zrekonstruovali záchody a koupelny, přivezli nové sprchy, vany a veškeré další potřebné vybavení. Na tyto věci nejenže sehnali peníze nebo přispěli z vlastní kapsy, ale také je sami převezli na Ukrajinu a všechno pak vlastníma rukama namontovali. Účelem poslední cesty pak byla oprava nefunkčního zařízení, hlavně výměna dvou plastových van za odolnější plechové. Plánu u nás bohato problém, ještě je bohato. Plánu máme hodně a problémů je hodně. Od státu nedostáváme peníze na opravy a na výstavbu. Stát nám ale dává dost peněz na potraviny, na léky, na energie. Potřebujeme ještě opravit několik dětských pokojů a učeben. Na všechno získáváme prostředky od dárců z Čech, Švýcarska a Německa. V tom čísli Čechy, to pomáhají nám Švýcarci, to pomáhají nám Němci. Každý, kdo se nějakým způsobem dostal tu na Ukrajinu, tak myslím, že ho to chytilo za srdce a tak nějak všetci k tomu přistupují samostatně, dobrovolně, bez nátlaku. Ve zdejším domově je na 200 chovanců s mentálními a fyzickými vadami. Pomáhá jim i nadace dětem z Vilšan, která vznikla před 4 lety. Cesta na Ukrajinu měla i další rozměr, o něm se ale dozvíte příště.